Hangár se otevírá. Chcete pomoct s tím hangárem? Hangár, ty vole. Z hangáru se dvě stíhačka, zničte jí, tecu. Katapultoval se, kukot. Je mrtvej. Je dole. Ale říkejte to OSN, tohle by se neměla. Přijďte dál tady k nám do toho, my jsme u těch prostě... Ty píčo, co to bylo? To podle mě budou mít rádi, ale tak jako, tam nemůžou furt vykukovat, že jo. Rush waves. Moment, to vypadá. To je blbý tohle, to je blbý. Mě nevidíte, ty vole.
Máš zase close zbraň? Já jsem zastřelil tu pěchotu a ne ten tank. Jedem. Ty vole, před náma. Oh. Já ale nevím, kam máme jet. Všade. Kde to máme, musíme jet tudy. Ježiš, to tady je. Taky mezi věci si říkám, máme jet, ale kurva. Já to nabijem, hej. Jsme se někde přeskupit, ty vole. Tank? Tank? Rychle, rychle, ne. Kurva. Kurva. Do píči. Ty vole, strom! Ty vole, oni to dostali, ty naši, že jo? To prdele, ale ještě žiju, ještě žiju. Počkej, musíme zachránit. Ty vole! Dobrý. Musíme pro ně. Jste v pohodě? Potáhněte je pryč, kdo tam ještě je? Počkej, Uho tady je. Vytáhněte ho někdo. Já ho vytáhnu. Je vyložený. Dobrý, ale ten tank za náma pojede, ty musím rychle do toho. Musíme rychle k tomu baráku. Dobrý, jo. Co to kurva? Počkej, má ho ještě Šimona, já si ho hodně vem. Počkej. Jak to, že to nestřílí ta píčovina? Jsem ho trefil, ne, ty vole? The fuck? Jo, trefil jsem ho, výborně. Dobrý, jo. Ty jsi to píčo, ne? Berkavo, okej. Tak jo, já nemůžu. Chcete nějak něco spamnout? Nevím, že... OK. Okej.
What the fuck, to je naponka, to je Beyblade, ne? Hej, ale, kdo byl v tom tanku? Kdo byl v tom tanku? Já, ale. Vy jste vyletěli asi 500 metrů do vzduchu. Já jsem dvěž. Dobrý, vám to vyfocený. Mise nesplněná, takové úsilí jsme do toho dali. Mise nesplněná. Nesplněná? My jsme vlastně, mě to napsalo nesplněná. Aha.